Na ledě motoru jsme vyhráli v obou dvou semifinálových zápasech, tak jaké jsou tvoje pocity bezprostředně po konci druhého zápasu? No, tak my jsme určitě všichni hrozně rádi, že vlastně tady z Budějovic vezeme vlastně oba dva zápasy domů. Je to vlastně super pro celou kabinu takhle, že jsme to vlastně urvali tady v Budějkách. Byl to obrovský těžký oba dva zápasy, ale jak říkám, jsme rádi a doma se to budeme snažit ukončit. Dneska to bylo extrémně vyhrocený, hlavně ve druhé třetině, že tam byla celá řada trestů. Myslíš si, že tohle to k tomu playoff patří, nebo už to bylo chvílema za hranou? No, já myslím, že z začátku vlastně rozhodčí to trošku podcenili a nechali to trošku dojít jako do situace, což by se asi stávat nemělo, ale asi to k tomu patří tohle. Já si myslím, že jsme se k tomu nakonec postavili dobře a bojovali jsme do poslední vteřiny a to bylo důležitý. Motor dohrával pouze s pěti bekama, potom co jeden z jejich hráčů dostal trest do konce utkání. Myslíš, že i to třeba dneska hrálo roli, že třeba rychlejš odcházeli síly? Tak možný to je, ale na to bych asi jako nějak se nevymlouval nebo něco takhle, že myslím, že jsme podali dobrý výkon. Ty jsi se dneska podepsal pod naši první branku, můžeš vůbec popsat, jak to vzniklo? No, tam vlastně Kauli to zavez dobře do třetiny a nahrával to Réďovi a ten výborně vlastně na beton. Pro mě už to byla snadná práce, bych řekl, takže určitě jsme to rádi. Poněkud diskutabilní byl pak ten druhý gol soupeře, jak jsi to viděl ty? Já bych pravdu řekl, jsem to pořádně neviděl, ale kluci říkali, že to byl neregulární gol. Je to těžký takhle posuzovat. Tady nemají možnost videa, nebo nedá se použít a nevím, přešli jsme to, byli jsme rádi, že jsme to dotáhli do vítězného konce, jsme to ubojovali. Ty zatím prožíváš úplně velmi vydařené playoff, máš tam průměr bodů na zápas, jaký je to pro tebe pocit přece jenom z pozice náhradníka do první formace? No, tak pro mě je to určitě moc příjemný, ale já si myslím, že důležitější jsou teďko ty výkony, co podáváme celý tým. David Tuma říkal před sérií, že chceme tady vybojovat aspoň jedno vítězství, máme dvě, takže spokojenost musí být asi obrovská. Co teďko přenést do těch domácích zápasů a co od toho čekáš? No, tak samozřejmě jsme strašně rádi, že jsme ty dva zápasy vyhráli, ale to vůbec není rozhodující. Doma musíme podat úplně stejný výkon bojovný jako tady a budeme se snažit podat co nejlepší, aby jsme to dotáhli do vítězného konce.